Dobrý den. Mezi mimořádné rodinné události, ale také společenské akce, patří svatba, křtiny a také promoce. Pokaždé se jedná o příležitost setkat se s rodinou, přáteli, známými. Na co ti to je? Lidičky, proč mě trápíte? Mám zítra státnice, chci odpromovat ještě v červnu. Já vám musím něco říct. Tomáš ještě nemá hotovou jednu státnici a už pozval celou rodinu na promoce. Včetně babiček. Promoce se odhrávají v nejhonosnějších sálech univerzit. V prostorách, které mají pro příslušnou vysokou školu historický význam. Co si přejete? Dobrý den. Promiňte, prosím. Můj vnuk Tomáš Turek by tady měl mít, jak on to říkal, promoci. To jste přišla brzy, Turek. Ten ještě nemá ani státní závěrečnou zkoušku. Mám to! Přijďte tady v Karolínu! Promoce je slavnostní předání diplomů svědčících o završení univerzitního studia anebo ve druhém případě předání dalších akademických či vědeckých titulů. Diváky tvoří příbuzní a známí. Ti vstupují jako první. Ale takhle ne. K honosnému prostředí patří i důstojné chování hostů. Takže ještě jednou a pozor, nejste na stadionu. Tmavé obleky, světlé košile a kravaty jsou u pánů samozřejmostí. Oblečení dám tomu odpovídá. Promoce je slavnostní událost. Slavnostní především pro absolventy. Poslední kontrola zevnějšku a promoce může začít. Ale vězte, nyní je ta nejméně vhodná chvíle ke gratulacím, pozdravům či dokonce předávání květin. Akademičtí funkcionáři, rektor, prorektoři, děkani, profesoři, pedagogové jsou oblečeni v talárech, slavnostním oblečení náležejícím zastávané funkci. Jsou-li všichni na svých místech, jako první promluví děkan. Ve své řeči požádá rektora o svolení k promoci. Milé absolventky, milí absolventi, dnešní den pro vás bude bez pochyby jedním z těch dnů, na které se nezapomíná. Následuje obvykle dlouhý výčet jmen absolventů i s místem jejich narození. A podívejme, Tomáš Turek, narozen v Praze. Snad ani nemusím dodávat, že se netleská a negratuluje nahlas. Proto mile rád tlumočím vám, vaše magnificence, jejich žádost, abyste z moci své svolila, aby byli dnes v tomto slavnostním shromáždění prohlášeni doktory medicíny. Rektor nebo jeho zástupce vysloví souhlas s udělením titulu absolventům. Spektabilis, pane proděkane. S mimořádným potěšením jsem vyslechla vaše ujištění, že přítomní kandidáti stomatologie a lékařství, které jste mi představil, složili úspěšně všechny podmínky k tomu, aby jim Univerzita Karlova mohla přiznat titul Medicíné univerze doktor. Nihil obstat. Prorektorka nemá námitek, aby byli noví absolventi promováni. Universitatis Carolinae Facultate Medica Prima per Actis, Dein Omnibus Examinibus. Promotor čte slib, který pak absolventi stvrdí latinskou formulí. Babičko, tady je to jako v kostele. Nikdy se může sedět a nikdy se musí vstát. Nejslavnostnější okamžik. Absolventi přísahají na žezlo fakulty a latinsky pronášejí formuly slibuji a zavazuji se.
Spondeo ac policeor. Spondeo ac... policeor. Promotor se stoupí z lóže a předá diplomy absolventům. A nyní Tomáš, jakožto zástupce čerstvě promovaných absolventů, půjde přednést děkovný projev. Vaše magnificence, spectabilis, honorabilis, Karle, tati, babi, kamarádi z Mokré čtvrti, holky ze Žižkova. Ale Tomáši, při tak slavnostním projevu necháme všechny familiárnosti stranou. Projev je určen akademickým funkcionářům, všem rodičům a všem absolventům. Slavnostní akt je u konce. Akademičtí funkcionáři odcházejí v opačném pořadí, než přicházeli. První tedy odchází rektor, poslední absolventi. Ani nyní ještě nenastala správná chvíle k gratulacím, natož pak předávání darů. S tím opravdu musíme počkat až do skončení ceremoniálu a vesměs i do jiného prostoru než slavnostní auly. Nejvhodnějším vyjádřením blahopřání při takové příležitosti zůstávají květiny. Vše ostatní by mělo přijít až při slavnostním obědě, který se hodí uspořádat. Ale dary by neměly být nijak zvlášť okázalé. Rodina si odvádí Tomáše do blízké restaurace na slavnostní oběd. Tam za nimi nemusíme stolovat či předávat dary, už přece umíme. Takže na závěr můžeme popřát novopečenému doktorovi vše nejlepší. Naschledanou.